za tmy v neděli, jedu kam si kázat. Pěkně vítám všechny diváky na další minibohoslužbě. Milost Pána našeho Ježíše Krista, láska Otcova a přítomnost Ducha Svatého, ať je se všemi námi. Amen. Moje jméno je Filip Boháč a jsem farář v Opatově na Vysočině. Dnes je druhá neděle po Vánocích, liturgická barva je bílá. A jednota bratrská, která vydává svoje hesla na každý den, tak v těch heslech pro rok 2021 vydala heslo pro celý rok. Heslo pro rok 2021 je z Lukáše z 6. kapitoly, verš 36. Buďte milosrdní, jako je milosrdný váš otec. Po prvním přečtení se asi mnohým z nás vybaví náš vlastní otec. A jestli v jeho případě se dá mluvit o milosrdenství. Ježíš má samozřejmě na mysli Boha jako otce, jako toho, ve kterém žijeme, pohybujeme se a jsme. Toho, o kterém jsem vlastně v poslední minibohoslužbě povídal, že v přístém slova smyslu neexistuje, protože jako působitel světa v něm samém nemůže být obsažen. A na to, abychom o něm něco mohli zjistit, tady máme Ježíše. Ježíše, který nedávno oslavil narozeniny. Takže tenhle otec je nějak milosrdný a Ježíš říká, že máme být milosrdní jako on. Milosrdenství už v minibohoslužbách bylo víckrát. Je to jedno z nejčastějších slov křesťanštiny, to prostě nelze pominout, mluví se o něm hodně, protože je to jeden ze samotných základů křesťanského pohledu na svět. A Ježíš tady povzbuzuje k milosrdenství, takže jde o něco, co není automatické a můžeme to provádět, můžeme tím pohrdnout. Je tam nějaká nutnost rozhodování. Nutnost se k něčemu přiklonit a něco zvolit nebo nezvolit. A ta Bohem doporučená hodnota, na kterou se můžeme napojit, je právě volba milosrdenství. Já jsem se včera díval na první díl Tolkienova Pána prstenů, na Společenstvo prstenů a kousek vám z toho přečtu. Mluví se tam o Glumovi, o stvoření, který předalo nepřátelský mocnosti informace o tom, že hledaný prsten má v držení nějaký hobit. Kraj. Možná, že ji právě hledá, pokud už nezjistil, kde leží. A opravdu se obávám, Frodo, že mu po léta bezvýznamné jméno Pytlík možná začalo připadat důležité. Ale to je strašné, když řekl Frodo. Mnohem horší než to nejhorší, co jsem si podle vašich narážek a varování představoval. Gandalfe, můj nejlepší příteli, co mám dělat? Protože teď mám opravdový strach, co mám dělat? Lituju, že Bilbo to mizerné stvoření nezapíchl, když měl tu možnost. Lituješ? Lítost mu přece zadržela ruku. Lítost a milosrdenství. Nechtěl udeřit bez potřeby. Ale byl za to dobře odměněn, Frodo. Spolehni se, že mu zlo tak málo ublížilo a že nakonec vyvázl právě proto, že zahájil vlastnictví prstenů takhle, lítostí. Promiňte, řekl Frodo, ale necítím nad Glumem žádnou lítost. Neviděl si ho, přerušil ho Gandalf. A ani nechci, řekl Frodo. Nechápu vás. Chcete říct, že vy a elfové jste ho po všech těch hrozných skutcích nechali naživu? Vždyť není o nic lepší než skřet a je prostě nepřítel. Zaslouží smrt. Zaslouží? To asi ano. Spousta těch, co žijí, zasluhují smrt. A někdo umírá a zasluhuje život. Můžeš mu ho dát? Potom nevynáší příliš horlivé rozsudky smrti, protože ani ti nejmoudřejší nedohlédnou do všech konců. Vy, kteří ten příběh znáte dokonce, tak víte, že Glum nakonec sehraje docela důležitou roli a kdo ví, jestli by se nakonec podařilo to, co se podařilo.
Bez prokázaného milosrdenství by se tohle prostě nestalo. Ani nejmoudřejší nedohlédnou do všech konců. Profesor Pavel Hošek o Tolkienově díle píše, někteří teologicky orientovaní znalci Tolkienova díla v tomto smyslu říkají, že Pán prstenů má svátostné účinky, že je účinným prostředkováním milosti, že čtenář při četbě Tolkienových příběhů zakouší kvality pravdy, krásy a dobra. Je do nich ponořen, protože tyto kvality prostupují Tolkienovým dílem. Papež František třeba říká, že milosrdenství je Boží jméno. Nakolik to naše lidské chápání dovede promyslet, tak milosrdenství má být něco, co je součástí Božího charakteru, součástí jeho vztahu ke stvoření, takže i k nám. Snad tedy milosrdenství a jeho blahodárné účinky, kdekoliv se objeví, tak snad prostředkují něco z Božího charakteru. Snad jsou takovou škvírou mezi větvemi stromů, kterou září kvalita z druhé strany skutečnosti. Některé proudy křesťanství samozřejmě pořád šermují s tím starým systémem oko za oko, náhrubý pytel, hrubá záplata, máš na konti nějaké špatnosti, šup s tebou do pekla, Boha zajímají jenom dokonalí a tak dál. Tak k těm se tady nechci přidat. Tahle ale doopravdy uklidňující a nitro rozehřívající informace o Božím postoji vůči nám, ta na mě svítí z různých částí písma. Kdo to znáte, tak třeba celý ten slavný příběh o marnotratném synu z Lukášova evangelia. I ve Starém zákoně, v 2. Mojžíšově, se píše Bůh milosrdný a milostivý, schovývavý, velmi laskavý a věrný. Samozřejmě, že tu a tam, řekněme, ta zvěst o posvátném je silně poznamenaná lidmi, kteří, když to psali, tak zrovna prožívali vztek, strach nebo kdo ví co. A pak například proroctví Ozeáše 6.6, kde stojí chci milosrdenství, ne oběť. Poznání Boha je nad zápaly. A Ježíš to v Matoušovi dvakrát cituje s tím, že by rád, aby to jeho posluchači pochopili. Teologicky a prakticky pak chci vyzvihnout zvláště verš z 2. Timoteovi 2.13. Jsme-li nevěrní, on zůstává věrný, neboť nemůže zapřít sám sebe. Nemůže zapřít sám sebe. To je přece pro nás, kteří se teda cítíme být osloveni touhle zvěstí, tak je to mocný impuls pro naše prožívání, pro uvažování o světě, o Bohu, o vztazích. Možná, že nám to někdy vypadne z paměti. A necháme se podobně jako redaktoři knihy Josue přemluvit k postoji, že Bůh je vlastně kruťas a pořád odplácí a je tvrdý, nelítostný a že tak je to správně, že když vás někdo bude pomlouvat, tak mu to musíte oplatit. A pak nám teda snad, doufejme, Bůh pošle do cesty anděla s dobrou zprávou, ať už ve formě člověka, knihy, rozhovoru, filmu, prožitku nebo něčeho, co nám pomůže dostat se přes ty velice lidské, pomstychtivé, nízké tendence k tomu, co je snad doopravdy božské, boží. To je něco, k čemu jsme voláni. Z listu Efeským, 4. kapitola, verš 32. Buďte k sobě navzájem laskaví, milosrdní, odpouštějte si navzájem, jako i Bůh v Kristu odpustil vám. Zkusme být pozorní k milosrdenství, které taky někdo projevuje vůči nám. Třeba právě teď, v téhle chvíli, v téhle etapě našeho života je někdo, kdo mezi nás vnáší tuhle boží kvalitu. Dejme se tímhle příklonem k dobru taky ovlivnit, nakazit, proměnit. Je darované gratis a gratis taky vydávané. Je to pozvání k životu, kde to poslední není stupeň vítězů a finální skóre, kde se nebude machrovat počtem dobrých skutků či splněnými procenty životní pětiletky.
Nikdo se vám nebude vysmívat, protože jste horší a vy se nebudete smát nikomu slabšímu. Tohle křesťanské učení nás všechny vyzývá k tomu, abychom konečně vypadli ze soudní síně. Přestali furt dokola odsuzovat sebe za to, co jsme provedli, a tím se užírali až do skonání. Abychom přestali odsuzovat Boha za to, že svět neudělal podle našich manírů, abychom přestali odsuzovat druhé za to, že se neřídí podle námi stanoveného scénáře. Abychom koukali žít a dělat všechno možné pro dobro, pro krásu. Ne ze strachu, z trestu, ne ze snaživýho šprťounskýho lísání o zásluhy, ale prostě proto, že tohle má smysl. Že je to ta boží cesta, kterou i my nakonec přivádíme boží království tak trochu už i se mezi nás. Amen. Bože, uvědomujeme si, jak moc jsme zvyklí fungovat v tom systému oko za oko. Jak jsme pohotoví a vynalézaví v tom, jak někomu něco oplatit. Jak zase roztočit to kolo křivdy a tak si od něj zase zamotlat ruce. Prosíme, pomáhej nám v tom, abychom si všimli, když nám někdo prokáže milosrdenství. A abychom ho pak taky uměli předat. Abychom dovedli opustit tu temnou, planoucí touhu zase někomu něco vrátit. Kéž jsou to i naše ruce a naše slova, která sem vnášejí kus tvého království. Amen. A na závěr naší milé bohoslužby přijměte boží požehnání. Boží dobrota ať vás posiluje, když přijde slabost. Boží láska ať vás povzbuzuje, když nevíte kudy kam. A boží milost ať vás provází od východu slunce až do západu, nyní i vždycky. Amen.